Filip Kubíček, workout číslo 1. Legenda Filip Kubíček. Týmový workout. Hero Mochalis. Hero močky. Mochalis. Dumbbellka 22,5. Dajte mi bednu někdo metr, prosím. Máš tady po tahovárku? Kapse? Bych se rozcvičil na dnešní trénink. Kámo, já teď nemůžu, teď v práci všichni kouřit, já Na vesle je 0, jo? 0. Je 20, 16, 12. Miško, 20, 16, 12, hej? Jedem? 10. 5. 4. 3. 2. 1. Let's go. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. A 16, jo? Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, skvělý, 12, 13, 14, 15, 16, super. 12 toastů, Báro, hezký čas, pojď. Hned nahoru, hned nahoru. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeden veslo, pojď, hned záber. Minuta 20. Ano, dej to, vytrhni to. Vytrhni to 2000 minimálně. Vytrhni to padlo. Ty vole! Nešlo to spadlo. A už jsem nechal nebať, že to Minuta! Padesát! Hezký tempo, Filo. Jenom dýchej u toho, jenom dýchej, pojď. 40. 30. Hezký, Filo, dejkej, dejkej, dejkej. 20. 15. Skvělý, Filo, skvělý. 10. Ty vole, no jasi. 5, 4, 3, 2, 1, konec. 33 kalorií. Minulé, prosím tě, bike, veslo. 0. 30, Filo, dejkej, jo? Peťo ťa vidí, neboj. 20. 15. 10.
5, 3, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, skvělý, pojď. Vypadí. Hezký čas, držíš tempo, dobré. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, posledný toast to body, pojď. Pojď nahoru, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hezký tempo, Fílo, minuta 15, pojď. Dávej, tahaj! Ty vole, to je masaker. 33. 50. Hezký tempo, Filo. Legendární tempo. 30. 20. 15. 10. Pojď. 8. 5, 4, 3, 2, 1. Byron, 29 kalórií, nech sa páči, nech sa páči. Počkaj Háňo, tady máme stanoviště. Minulej Míša, prosím tě. A teďka na srdíčko, Fílo, 40. Kolik najel? 29 teraz. 33. Srdíčko, Fílo, teďko se ukáže, čo je v tobě. Blázen, jsi blázen. 25. Ty se ho dneska hrozně šiješ. Že jo? Já jsem taky, když Kaje před 20. on tam bude mrtce si jak žíželka. Peťa tě vidí. 15. Jo, Peťa tě vidí. 10. 5, 4, 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, posledné, pojď, 17, pojď, 18, 19, poslední, pojď, 20, pecka, pojď, aj, pojď, dokončí to, pojď.
Poď, Filo, ber to. Jeden. Skvělý, Filo. 2, super. Poď. 3, super. 4, pecka. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poď, máš posledný 6, poď. Poď, Filo, Poď. Ja viem, bolí to, ale poď posledný 6. Posledných 6, poď. Raz, 2, 3, 4. Skvělý, poď. 5. Poslední, poď! Super. Toustáky. Poď, toustáky, poď. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Poď. 50 vteřin, poď. Dělej aspoň 15, 20, dělej, poď. Poď. 40, poď. No jo, no, poď. Skvělý, Filo, 30, poď. Poď. Poď, super, Filo, skvělý. 20, Filo. Poď. No jo, no, poď. Poď, 15. To jo, no. Skvělý, 10. Poď. 5, 4, 3, 2, 1, fire on. 20 kalorií, krásna práce, ty vole, ešte si sa šetril. Miláčku, ulož to, prosím tě. Spojnosť do toho. Dobrý,